Po revoluci v roce 1917 byla ruská pravoslavná církev rozprášena. Sčítání roku 1937 jasně ukázalo, že národ v Rusku zůstává věřícím. Během války proti nacistům ale Stalin náhle otočil. Zvolili jsme vaši svatost patriarchou moskevským a celého Ruska. Stalin a třetí Řím. V pondělí v 21 hodin na CS History.